Ahoj, Josef, Automato. Dneska máme na prohlídku vozidlo Hyundai i30 Fastback 1.4 GDI. Dle CEB je zjištěno několik škodních událostí, kdy všechny opravy proběhly v autorizovaném servise. Opraveno z originálních dílů, ale kvalita spasování by mohla být o fous lepší. Na pravém zadním blatníku naměřené vysoké hodnoty laku, respektive podkladu pod lakem. Wow! Oprava vypadá slušně, lak je pěkný, ale klientovi samozřejmě předáme informace s možnými riziky, včetně potenciálně nižší tržní hodnoty vozu. Motor je čistý, suchý, po výměně provozních kapalin před zhruba 5000 km. Diagnostika bez závad, data z dostupných měření nevykazují žádné anomálie. Pěkný neponičený interiér, velmi slušně vybavené vozidlo, výhřevy sedaček, volantu, GPS navigace, asistenty jako je hlídání pruhů nebo parkovací senzory vpředu a vzadu, včetně kamery. Co mě hodně překvapilo je, kolik ukazuje rafička palivoměru a dojezd podle palubního počítače. Nejste si jistí kondicí vámi vybraného vozidla? Nechte si ho zkontrolovat u nás.